Ahoj, já ti vítám na kanále Jak se co dělá a dneska si společně ukážeme, jak si přečíst zprávu na WhatsAppu, aniž by se odesílatel dozvěděl, že jste si danou zprávu přečetli. Jak můžete vidět, odesílatel po pravé straně nám napsal zprávu, nyní když do dané konverzace přejdeme, u odesílatele se nám označí tato zpráva modrými fajfkami, což znamená, že jsme si danou zprávu přečetli. Takže pokud nechceme, aby dostal znamení o tom, že jsme si tuto zprávu přečetli, v našem WhatsAppu v pravém horním rohu klikneme na ikonku tří teček, zobrazí se nám pod menu a zde vybereme položku nastavení. V detailu položky nastavení následně přejdeme do záložky soukromí a zde vypneme možnost oznámení o přečtení. Nyní opět, když přejdeme do seznamu všech našich chatů a přejdeme do daného chatu, kde nám přišla zpráva, už můžete vidět, že u odesílatele se fajfky neoznačily modře, takže nyní neví, že jsme si tuto zprávu přečetli. Toto by bylo pro video vše. Pokud se ti video líbilo nebo ti pomohlo, tak tam určitě nezapomeň dávat like. Pokud znáš někoho, komu by video mohlo pomoct, tak budu moc rád za sdílení a já se na tebe opět budu těšit na kanále Jak se co dělá.